Takže nazdar lidi, já vás vítám u mého prvního videa. Jmenuji se Redrock, kanál je Liquid LP a moje jméno v Minecraftu je Redrock, kanál je Liquid LP a rozhodl jsem se natáčet videa, protože jsem to chtěl zkusit hodně dlouho, ale můj počítač mi to nedovoloval, ale teď už to jakž tak jde. A doufám, že se vám to bude líbit, budu neskutečně rád za každý kliknutí na tohle video, za všechno, co uděláte. Prostě fanoušci jste nejlepší. Bez fanoušků by nebylo nic. Bez těch lidí, jako jste vy. Takže já myslím, že můžeme začít. Hodně lidí nemá rádo takovýhle ty povídané začátky, takže World YouTube a necháme si Bedrock. Co to zase? Jinak určitě se můžete těšit na balíček modů z Feed the Beast. A ještě se chci omluvit, že nemám koupený Minecraft, ale to by mělo být spravený do 20 dnů. Už by to mělo být v pořádku, to snad ne. Si to načítá, takže se to laguje. Víte, já si něco jenom nastavím. Tak, to by mělo být v pořádku. No, doufám, že to přežijete. No, vidíte, nemám skin. Sakra. Ne, vážně to nejde. Počkejte. Off. Tak. Chci tam mluvit, že mám prostě málo FPS, ale jinak to nejde. Když to je doba, že se to těží to dřevo rukou. Teda doufám, že mi spadl nějaký sapling. Tohle bude... rovnou jabko. Já nevím, jestli to mám pokračovat, nebo musíte založit nový svět. Ty jo. Ok lidi, takže za chvíli se uvidíme. Pro mě to bude hodně času, ale pro vás to bude pár vteřin. Takže zatím. Ok, takže jsem zpátky a vygeneroval jsem si nový set, takže jsem na chvíli hrál, ale zjistil jsem, že tam nic není. Biomu. Vidíte, je ráno, opravdu není. Cheaty jsou vypnutý, nemusíte se bát, že budu cheatovat. Já mám takový názor, že když se cheatuje, tak ta hra potom ztrácí totálně smysl to hrát, protože pak najednou člověk prostě s kamennýma nástrojema už má dům z diabloků a takovýhle věci a to je podle mě prostě na nic. No, my si tady stěžíme pár stromů, protože dřevo je základ. Jinak co se týče videí vycházení, tak budu se snažit dělat zhruba 5 videí týdně a určitě budu odpovídat na komentáře, můžete se ptát, co vás zajímá, třeba čím natáčím, čím stříhám a tak dále. Určitě se dočkáte nějakého FAQ. A ještě bych chtěl říct, kdyby se našel někdo, kdo by měl s tou grafikou a byl třeba ochotný udělat design kanálu, jako neříkám, že to neumím, já to klidně udělám, ale budu neskutečně rád, tohle pumpkin, budu neskutečně rád, když se najde někdo tak hodnej, že prostě mě, tak udělá mě, když tak řeknu, někdo udělá jakoby design, jako ikonku si klidně udělám sám, ale jakoby ten okolní design, protože jak je teďka nová verze YouTube, tak tomu ještě pořádně nerozumím. Musím se omluvit, že občas uslyšíte můj myš, protože mám dvojklik a ten je trošku hlasitější. A já se ho budu snažit nepoužívat, takže ovce vychcípněte. Co se týče dílů, budou zhruba 15 minut. Ale zase jich bude víc a budu teda točit vlastně Minecraft, Feed the Beast, později bude vycházet i... sakra, jak se to jmenuje. A teď mi to úplně vypadlo. Právě teďka asi někde vidíte nápis, jak se to jmenuje, protože já jsem úplně... teďka mi to úplně vypadlo, jak se to jmenuje.
Já to se moc omlouvám. Ale inspiroval jsem se k natáčení vlastně od všech ostatních youtuberů. I těch méně známých, jako sám, no prostě takový ty, jako méně známý, jako 5000 odběratelů, to je úplně neskutečné číslo, kdybych to měl já, tak nevím, co bych dělal, prostě bych úplně skákal sem do mě. A jako když si tak vezmete, že někdo má třeba 5000 a pro ně je to velikánský číslo, tak co je potom jakoby 150 000 nebo 170 nebo 180, kolik má třeba Gogo. Já nechci takhle tím nikoho urážet nebo ponižovat, opravdu to neberte to zle. A počkejte chvíli. Takže já se omluvám za krátký čas bez mikrofonu, ale jinak to nešlo. A občas se tohle bude dít, já za to nemůžu, bohužel. Ty ale už bych měl najít samý ovce, ale žádný prasata nebo krávy. Já se tady zabydlím, tady je to hezký. Ten jsou tady emeraldy, že ano, krávy. Emeraldy jsem chtěl říct, kolik vás tady je, holky. 4, takže 2 můžu zabít. Teď mám nějaký jídlo. Tady budu bydlet. Jinak ty světelný bugy, to není moje vina, to je vina Minecraftu 1.5. Jak vidíte, protože co, tak málo FPS. No konečně 30. No, jestli to bude nějak v tom videu hodně pocítit, že to laguje, tak se hodně omlouvám. Když prostě zase lezu, ach jo. No, prostě faily. Teď jste možná slyšeli taky ťuknutí, to byl můj telefon. Au, on mě zapálil. Co to je? Protože mě hořící zombík může zapálit. To už zase něco přidali, já o tom nic nevím. Já chcípnu. Wow. Zapálil mě zombík. Wow. Já bych se měl trošku najíst. No já to vidím tak, že prostě tady bude vchod. To se odbugni. A mě tak neskutečně vydáčí. No konečně. Ty jo. No ale my už se blížíme ke konci. Myslím, že už máme natečený taky 10 minutek plus ten střih. No takových 9 minut, ještě máme čas. No takže já si udělám krafťák a udělám si to je nový způsob craftingu prostě. Už Maria. Tak a tady začneme normálně kopat. To už se jako smívá, jo. Smívá teda, pardon. No, kopání, jak záživná činnost. Ten gravel, to je, proč to v Minecraftu vůbec je, aby padal na lidi, nebo jako co? Když stejně použije ho na cestě ho použije 1/10 lidí, co hraje Minecraft. Což je dost málo, když to tak vezmete. To gravel, za co? Jo, bych si měl dát postel. Máme 3barevnou postel, která je červená, takže very cool. Tyjo, gravel, kolik tady sakra je? Jako 3 písek. Ježišmarjo. To se nedočkám normálního kamene, nebo co? Už vlastně kopu rovně, já jsem úplně... Ježišmarja. Já vlastně vím, proč kopu rovně, tady bude dům, ale tady bude odbočka do dolů. Určitě se plánují nějaký ty velký projekty jako XP farmy a Endertrapka, určitě tohleto za
jestli budete dobrý obecenstvo, tak se můžete dočkat, já zrovna uhlí, můžete se dočkat, jestli budete aspoň trošku chodit obecenstvo nade mnou, tak se můžete dočkat vlastně natáčení z jednoho serveru pro let's playery. Někteří z vás už možná tuší a někteří z vás asi ne, ale brzo se to dozvíte, jestli budete dobrý obecenstvo, což teda doufám, moc vás doufám, že mě nesklamete. A ještě když tak do komentářů pište návrhy, co bych mohl točit, já vám určitě odpovím, jestli to je uskutečnitelný s mým počítačem nebo není. Jinak Team Fortress 2 to není uskutečnitelný točit, protože tam jedu na 35 fps a ještě nemám grafiku na maximum, a to jenom na nějakých mapách, na nějakých mám třeba jenom 20, takže opravdu ne, ale brzo by měl být nový počítač, kterým už to bude fakt dobrý. Ale já už moc kecám a už to mám nějakých 11 minut, jo, že já si jdu udělat nějaký torče, jenom nějaký, dělám si pec a rovnou si upeču to jídlo. Takže jídlo a uhlí. Vlastně nemusím, já nevím, jestli krávy zabiju nebo se někam přivedu. Když bych nezačít pěstovat zase obilí, ať se je můžu rovnou přivést. Jo, a určitě se můžete těšit na to, že já něco začnu a dělám to třeba i za 5 dílů. To je u mě naprosto normální. Jasný. Takže jo. No, uděláme si ještě motičku. Doufám, že ne, já nemám sapling, ale něco si seženu. Co když ten nový crafting, když si na to zvyknu, tak to bude zase něco. Ne, mám málo třeba. Takže uděláme si, sakra, tady není voda, to co jsem nedomyslel. No nevadí. Je tady někde voda? Nejspíš ne, takže tady zatím budu muset udělat takovýhle malý políčko. Krokytku ne, bez vody. Což vím, že to roste hrozně pomalu. Ale tak co se dělá, co se dá dělat, když nemáte železo ani vodu. Za chvíli začnou umírat. No. No a už se stmívá. Takže a už je 15. Takže já vám loučím a doufám, že se vám moje první video aspoň trošku líbilo. A takže čus.